Toho 10. jubilejního ročníku neziskovky roku a jdeme se pobavit, jdeme se ocenit, jdeme si poděkovat vzájemně za to, co se nám daří a jdeme se taky povzbudit do těch dalších let, kde nás čeká tvrdá práce. Vítězem ceny Ladislava Čelíka, první tohoto jména, se stává paní Markéta Horneková. Gratuluji. No já jsem se těšila kvůli paní Hornekové, protože patří mezi ty nominované, tak se prostě jednoduše těším, že to dopadne a vyhraje. Je to ocenění práce vlastně v tom neziskovém sektoru a je to takové potvrzení, že ta nezisková organizace dělá tu práci se smyslem a se směřitelnými dopady. Neziskovka se stává dobromyslou. Cítíme se krásně, nebo já, protože jsme to nečekali. Bylo to pro nás opravdu velkou výzvou se vůbec přihlásit do ocenění neziskovka roku, protože jsme si říkali, jestli opravdu jsme tak profesionální, abychom mohli vůbec konkurovat ostatním neziskovkám. Vítězem neziskovky roku v kategorii střední neziskovka se stává Tomcu Bůr. Na jednu stranu samozřejmě obrovská radost, na druhou stranu obrovský závazek. Takže jako je to pro nás velká podstava, my budeme příští rok slavit 30. výročí, takže to je takové jako v předstihu dárek k tomu našemu 30letí. Vítězem kategorie malá neziskovka, kterou se stává České Telekom. První dojem byl to překvapení, které jsem zmínila a musím říct, v nezisku, ale konec konců asi v každém práci, je to takové jednou si dole, jednou nahoře. A tohle je ten moment, kdy si řeknete, jo, má to cenu, někdo to vidí a je důležité, že to děláme a nevzdáváme to. Nám o tom hodně běží a hodně nám na tom záleží, aby jednak jsme pomáhali těm, kteří to aktuálně potřebují, tu naši pomoc, podporu, informace a všechny další formy, které právě jak už rodičům, tak i zdravotníkům v té naší celoroční práci dodáváme. Ale je to právě pro nás závazek i do budoucna, abychom nepolevovali, abychom stále přicházeli s nějakými novými nápady a novými možnostmi, jak právě všem těmhle skupinám pomoci. Pro nás jako pro dárce, významného dárce, je právě ta profesionalizace důležitým kritériem, jak ty organizace chceme podporovat a do budoucna rozvíjet. Vidím přínos zejména v tom pomáhání, v té filantropii, dívat se na ty věci s, jako, s větším dopadem, nikoli v zaměřením na čísla, na nějaký neustálý růst. Podporujeme neziskovku roku už 7 let a jsem hrozně ráda, že ta neziskovka roku je a že můžu ocenit vás všichni, kteří se takhle staráte, snažíte a kteří jste se to zlepšovat. To je i to, co nás jako Českou spořitelnu na této anketě baví, protože ty příběhy, které se tady odehrávají a které se tady prezentují, jsou opravdový a chytnou člověka za srdce. Neziskovky, které se do tohoto ocení zapojí pravidelně nebo opakovaně, tak opravdu ta jejich kvalita toho řízení se neustále zlepšuje. Takže ten, kdo třeba byl v předchozím roce v rámci semifinále, tak letos už je možná na té bedně v rámci finále.